Úkolové uskupení Baltic Air Policing 2019 přiletělo do Pobaltí plnit úkoly ostrahy vzdušného prostoru pobaltských států v rámci integrovaného systému protivzdušné obrany NATO. Naším úkolem je v 24/7, jak se říká, po celou dobu těch 4 měsíců udržovat v pohotovosti 4 letouny v okamžitému vzletu a plnit úkoly, které nám velitelství NATO určí.